Tak zase po roce je tady Desenská pouť. No, Desenská pouť tady zase po roce. A letošní musím říct, že byla velice vyřazená, hlavně díky tomu počasí, který nám letos opravdu přálo. Součástí Desenské poutě vlastně je i tradiční bohoslužba v našem starokatolickém kostele, před kterým se právě nacházíme a koukáme dolů do údolí, kde vlastně poutě v plném proudu, ale pomalinku končí. Honí se nad náma mraky, takže počasí vyšlo a já myslím, že to bylo dobrý a budeme se těšit už pomalu na další rok. Dobře, a pouť se koná každoročně na všech volných místech, co v Desný jsou? No, koná se ne úplně na všech volných místech, které v Desný jsou. Ona se koná dokonce i na místech v Tanvaldu, na katastru Tanvaldu, ale myslím si, že pouť tady určitě zůstane, tu tradici má a musí zůstat. No, uvidíme do budoucna, jestli se to nějak trošku změní, o tom budeme přemýšlet a uvidíme, ale pouť určitě zůstane. Co pro vás znamená každý rok ta Desenská pouť? Dobrý den, znamená pro mě, že mnoho práce, protože tady ve městě jakoby je i boj o místa, ale výjimečně teda to vyšlo, tak jsem tady udělala hezký posezení, víc stolů, a aby si měli kam lidi sednout, když tak, kdyby jim byla zima, zaplachtujeme. A budu ráda, když to všechno dopadne, nebude hezký počasí do neděle. Pak kdyby náhodou ještě jsem odevřela na hřišti malé občerstvení, kde pořádáme různé zábavy, zápasy, dětský dny, sportovní dny. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne, jestli bude léto hezký, a kdyby někdo chtěl, tak nás určitě na hřišti může navštívit. Je to tradice prostě a je to prostě krása, no, vracíme se sem rádi a je to úžasný. Byl jsem na autodromu, na horské dráze, koupil jsem si perník a ovocný žužu. Tak já jsem viděl tady tu Desenskou pouť a myslím si, že to je fakt pěkná pouť. Viděl jsem tady spoustu kamarádů, který se moc baví. Prošel jsem celou pouť, je to krásný. Poznal jsem spoustu kamarádů, úžasná věc. Jsem rád, že jsem tady přáteli. A normálně se teda účastní i spolky Desenský, když chtějí. Ano, ano, samozřejmě. My to tady máme takhle nastavený, že všechny ty slavnosti a pouť a všechny ten kulturní život ve městě je vlastně založený na našich spolcích, které tady fungují. Poutě se konkrétně týkají samozřejmě myslivci, kteří zajišťují občerstvení a nějaký dobroty u Rýdlově vily během sympozia dřevosochání, no, ale úplně největší tradice pouťová, která je, tak jsou naši hasiči, že, který každoročně tam mají stán a starají se o dobré pití a jídlo a i zábavu vlastně. Je to práce od čtvrtka, ve čtvrtek nám přijeli postavit stán z pivovaru, pak jsme si dělali my vlastní přípravu odpoledne, postavili jsme stánky u dírny, přivezli nám pivo a takové ostatní věci. V pátek potom je pokračování ráno, už někde od 6, od 7 hodin, když se připravuje ten zbytek, co dodělává, připravují se lavice ven, aby měli, aby bylo kde sedět. Přiveze se uzenina ráno, no a v poledne už začíná ten kolotoč a už se udí, začíná se pít, točí se pivo, kořálka a všechno, co k té pouti patří. A lidi sem chodí rádi, ne? No, když si to potom natočíš, tak to uvidíš, že sem lidi chodí rádi. Je jich tady čím dál tím víc. A hlavně dneska je hezký počasí, včera taky bylo hezky, takže já bych taky přišel, kdyby bylo takové počasí. A snažíte se mít každý rok i takový kulturní program? No, kulturní program začíná být takový stereotypní už asi. Je tady teďka, letos tady hráli dvakrát skupina Severák, country, a samozřejmě tady hraje 10 hodin v sobotu Desenská dechovka, která tady vlastně hraje už nějakých asi 40 let. Tak rok se sešel s rokem a jste zase v Desné, jak to? Jsme sice opeňuchanější, ale člověče, všim si, jaký to dělá rámus. Prostě to je rámus, jestli tě to, ale ta kamera přežije. Jak je těžký sehnat třeba členy, nebo co by si tak potřebovali, co vám chybí? Je to těžké, je to strašně těžký, protože všichni odcházejí a nikdo nepřichází, člověče. Kde třeba ještě hrajete, kromě Desný ve stanu? Před týdnem jsme hráli s druhou kapelou v Německu. Zažitavu. No a co říkáte na tu Desenskou pouť jako takovou? No, má to tradici. Je to dobrý, že to udrželi. I když byly tady doby, kdy byly tendence to zlikvidovat. Ale chytlo se to, podívej se, a dostalo to tvar. A je to celkem díky hlavně hasičům. Pořád má určitou úroveň. Další hasičská akce je Jizerský pohár, který je 28. května.
Ale to je změna, nekoná se to na parkovišti, tady mezi Pelnákama, ale koná se to na atletickém stadionu, na trávníku, což je pro nás výhodnější. A je to pro ty závodníky asi i bezpečnější než ty kanály, co koukají na parkovišti. A po stránce organizační město nemá žádný potíže. Ne, tak jelikož je to letitá záležitost, opakuje se to každoročně. Samozřejmě je to náročný pro pracovníky města, ať to jsou úklidy, různé poplatky, umístění těch účinkujících a těch, co mají atrakce, stánky, takže samozřejmě náročný to je, ale už jsme si na to zvykli a ty lidi už to umí, takže se to organizačně vždycky zvládne. Včetně toho úklidu, které je samozřejmě náročné po takové pouti, ale během pohodlního dopoledne tady už nejsou desný ani známky, že tady nějaká pouť byla.